Ahoj všichni, tady je Adík a já vás vítám u 6. části Let's Playe z herního balíčku The Sims 4 rodičovství. Je ráno a naši simíci jsou, doufejme, dobře vyspaní, protože čeká další den. Minule to bylo trošku komplikovanější. Elena vydělala v práci nějaké peníze navíc a tak se rozhodli společně s Andrejem, že skočí vedle do klubu. Jenomže André to trochu asi přepískl lehce s pitím a rozhodl se, že bude flirtovat s jednou siminkou, což samozřejmě Eleně absolutně nelíbilo. A aby to neho nebylo málo, tak André si s tou siminkou skočil na rande další den, o čem Elena neví. Wow. No a k tomu máme naši malou Elišku, která již za chvilku se bude růst v dítě. Za chvilku by měla být už dítě a zatím se snažíme vyskylovat veškeré její dovednosti. Já jí dám, ať si přečte knížku, co tady máme. Rexova štreka, Charlottino prasátko, Vilík a jeho rysík, Maxisman a zachraňuje město. Zatím stejný jako vy, co dáme. Kdy už přijde zima? Máme tady jaro, ještě ne, ale brzo. Podzim možná, ale kdy to bude? Léto zase takové vedro není. Kdy bude zima, těžko říct, ale jasné, že se blíží. Já doufám, že tohle je nějaký hint k tomu, že bude 4 roční období, protože ho sakra chci. Jako, umíte si představit tohleto nádherné sousedství v zimě? To musí být úplně zimní ráj, jako tady tohleto. Úplně Winter Wonderland. Se vším všude. Ach jo, no tak doufejme, že něco takového je v přípravě. Podle té knihy ano, zima se blíží. Já doufám, že to není odkaz na Hry o trůny. Winter is coming. Ano, je ráno, já vím, oni jsou neustále nespokojení, neustále napjatí. Jako já, mi je jasné, dívej to, ona tady mlátí do počítače skoro. Mně je jasné, že jim to bydlení spolu naprosto neprospívá. Eleňka tady udělala na ráno nachos se salsou, samozřejmě kvalita mizerná. My jsme ani nic jiného nečekali, že buďme upřímní. Ty, než tady mládí do počítače, tak by si mohl hrát sprchu, ale... Třeba plnou páry. Obložený chleba. Ty jo, on se, místo toho, aby si vzal to nachos se salsou, tak on šel radši pro obložený chleba. Já myslím, že hlavně proto, že to bylo lepší kvality. Tak si nejdřív půjdeš zaběhat a potom si skočíš. Do sprchy máme neděli, což je poslední den volna. Poslední den volna. A někdo volá? A Zoe, pojďme si užít trochu víc té jedinečné kultury, která je v našem městě mání. Dnes kolem 8. prý bude opera. Strašně rád bych šel, jenomže oni tyhle ty eventy jsou nějakým způsobem rozbité a ten si nikdy v životě neodejde. Vyprávět kameňák, co tady máme, říkat nesmysly, já bych, ona je celkem ospalá, tyjo, a máme ráno, tak dáme spát. Jdi si na chvilku lehnout, ale potom, co bychom tím, já chci aspoň jednou vyskalovat na pětku předtím, než vyroste. Představivost, myšlení, komunikace, tak, Ellen má výjimečně dobrou náladu, takže má tu výjimečně dobrou náladu, aha, tak dáme uložit, koukejte na to. No, aspoň něco, Ellen. Vůbec by nebylo od věci, když máme tu neděli, aby si prodala tohleto dílko, prodat sběrateli a mohla by se, tyjo, hello, my chceme kliknout na ten stromek, ano, sklidit vše a zalít. Máme 9430, hele, ty jsi měl běhat. Místo toho vypadá, že si, kde jsi prosím tě běhal, ukaž mi, ty jsi určitě běžel tady v téhleté stoce, že? Mi to je jasné. Já jsem myslel, že mu trochu přibude zábava, přece je neaktivní, takže by toho mohlo by to bavit, to běhání, ale mě taky nemluví běhání, ale já nejsem aktivní. Nicméně, skoč si do sprchy. On si potřebuje najít 12 kamarádů, což není jakby problém, že? Prý máš dobrý vkus, zajdeš se mnou na bližší trh a pomůžeš mi koupit něco zajímavého domu. My už nejsme chudí, nebo zatím nejsme chudí, takže... Hele,
Napadlo mě, že protiklady se možná opravdu přitahují, třeba je to šílený nápad, ale co takhle zajít na oběd do podniku Denny's Diner? Snad nás čeká nejen kulinářský zážitek, oh my god. Já myslím, že on si to celkem zavařil už včera. Já nemyslím, že bych si to chtěl znovu udělat to samé dnes, jako jo. Vážně si nemyslím. Dívejte na to, on má... Pomalu, no nemá víc tekyáře, oni mají jako, ale... Wow, tohle to je tak zapeklité. My potřebujeme dalšího kamaráda. Mohli bychom tady někoho pozvat na návštěvu. Asi to nemůže být holka, protože to by... mám pocit, že Ellen zabilo. Takže pozveme tady... Curtis, pozvat... No nicméně my musíme naplánovat na dnešek program. Jsou všichni doma, takže by mohli všichni společně někam vyrazit. Já uvažuji nad tím, že ty bys to nemusela jíst a mohli bychom všichni spolu vyrazit do restaurace. Tu mě vezmeme i karty, se mi to je jedno. Ellen má taky, vezmeme všichni tak nějak hled, ty nemáš hlad. Hele, ale jako na ten záchod by si mohla jít odskočit předtím, než se rozbil. Jo, takže já myslím, že na záchod půjdeme až tam. Až na místě. Co jsem ale chtěl, mohli bychom otevřít a vzít porci pro malou do restaurace, protože já mám pocit, že ona si nemůže vzít porci do inventáře. A naši simíci jsou usazení. Všimněte si, jak oni sedí k sobě do kříže, jo. Tohle nebylo plánované, to oni takhle sami od sebe. My mezi tím přejdeme k Ele, která si tady dělá nepořádek ve skříni. Dívej tady, máš nějakého kluka, který dělá... Ne, hodička asi. Která tady dělá nepořádek, tak pojď klidně taky dělat nepořádek. Co to je? V nepořádku teď něco kutí jiný simík. Já jsem nakonec poslal malou Elu zpátky do školky, ona tady pojedla hezky a šla zpátky do školky. A zatímco naši starší si tady užívají jídlo, je tady úplně tichá domácnost, ale úplně, oni se vůbec mezi sebou nebaví. Takže já tady aspoň trochu zkusím, jak to jíš? Asi v restauraci dáme poznat, dáme ostatní simíci a dát dohromady. S kým bychom ho mohli dát dohromady? S ní, ať nám už konečně nevolá. Proč ne? Jako proč ne? Dáme probírat klepy, kameňák, zkusíme ho trochu rozesmát. No a ty si dojedla a bylo to očividně hodně dobré. Emma je vážně kus, hned jak ji uvidím, představím se jí. Nice. Tak ty jdeš domů, ať se může Eliška vrátit, necháme tady si povídat, oni se ještě mají jídlo. A my potřebujeme, aby se stali přáteli. On se teda moc nebaví. On ho tak sleduje ve stylu jako, aha. Hey, yeah, I agree, of course. Probírat klepy o spolupracovnících. No jo, on vlastně, Ježíši Kriste, my spolupracujeme. Takže my jsme vlastně vytáhli kolegu ven. Kolegu. A jsme zpátky z restaurace. Splnili jsme aspiraci z Curtise a Andreho s teďkom dobří kamarádi, takže můžeme dále pokračovat na dalších úrovních. Nicméně máme 9 hodin večer a já jsem uvažoval, že bychom si mohli opět dneska najat chůvu, protože André zítra do práce nejde, Ellen sice ano. Já myslím, že ona ho ale samotného ven jít jen tak nenechá. Takže, jak si na tom? Ona na tom je dobře, jenom ten spánek. Takže my vyrážíme do klubu. Kde je to a tlačítko? Do klubu! Jsme v klubu Pan Europe, nebo jak se tady nějak jmenuje, nějak podobně. A mohli bychom všichni společně tančit. Kde si tancovat? Ano.
Tady nějak strašně ale moc světla, tyjo, jako... Kde jsou světla? Jo, tady strašně moc to září. To se mi nelíbí. To není klub. Dáme. Intenzita, všechna světla. Lepší. Lepší. Wow. Všichni paří. Vypadá to tady na dobrou akci. Tak a jdeme se na to trochu podívat blíže. Ty teda netančíš, ty děláš co? Ty ho jenom sleduješ, ale mohla bys si tančit jako. Tancovat. Mezi tím se tady i trochu pobavit s Cat. Já dřím obdiv. Jo, tady je nějaká hustá strašně DJka. Mariko. Tady to vážně hustě roztáčí. Dívejte, kdo tady je. Dívejte, kdo tady je. Kiara přišla i sem. No, dneska to bude trochu víc v pohodě. Jenom se tady pobavíme s Joaquinem. Dáme podělit se o tajemství, řekneme mu, co se stalo. A budeme vyprávět veselou historku, protože nakonec ho ještě seřvala za to všechno, takže to bude takhle nějak. U baru je mrtvo, tak tam chodit nebudeme. Díváme se, co tady ještě tak je. Tady nahoře jakože už, dívejte na to. Zoe s Markusem tady to vzdali a šli nahoru odpočívat a dole to jede. Dominik je vysloveně naštvaný, že mu tam stojí v cestě. André. No a máme kolem půlnoci. Já myslím, že Ellen, ona je na tom jakby strašně bídně, co se týká takže energie, takže my ji tak jako nějak pomalu pošleme domů. Andreho tady ještě chvíli necháme, ten je na tom dobře, dívejte, hravý. Ten tady těch náladovek má. A mohl by si teda jít aspoň trochu ale odskočit na záchod, ten je tady. Tak a vrátíme se pak zpátky. Vlastně za nikým, tady už nikdo tak nezůstal, že? Joaquin je tady, tak ještě ten tady zůstal jediný. A nic není pořádného. Zeptáme se ho na práci. Mě zajímá, co ona tady. Já vážně s ní dneska mluvit nebudu. Řekla nám, ať ji v životě už nevoláme, takže my volat jako nebudeme. Uvidíme, jak ona to zareaguje, jestli něco řekne. Jo? Je půlnoc. Já nemyslím jako... Teda jedna hodina, pardon. Dneska to bylo... Ku podivu klidné. Jsme doma. A tady Eliška zrovna si jde lehnout, no už jako měla dávno teda spát. A ty jdeš taky spát. A máme ráno. A Eliška je vzhůru a Ellen vyrazila do práce. A jak jsem říkal, dneska se o malou stará André, který dělá co, který sleduje jenom. Jako nemusel bys jenom sledovat, mohl bys klidně jít a tu knížku jí přečíst. Tam někde bylo určitě, že? Uspat, nechceme uspat, chceme jenom číst knihu. Jak jí můžeme číst knihu? Zkusíme tady. Číst Batoleti a dáme hrát princezny Plamboby. Číst dítěti, ale dítěti vůbec neposlouchá. Poslouchali starku, no. No konečně. A my tady mezi tím takhle v pozadí vytáhneme jídlo. Tak, dáme malé najíst, vzít si porci. A kdo jí? Kdo volá? Díky, že jste nás vzali dohromady, Eva a já jdeme na rande. Wow, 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 wow.
No nepovídejte. Tak to se nám povedlo. Hustý. Hustý, tak. Hned se mrkneme, jestli spolu chodí, nebo ne? Ne, ještě to není, ale až se s ním setkáme, tak se ho zeptáme. Nebo zeptáme se klidně jí. Nebo vlastně bude nám stačit, když nám nebude volat. No, nehrabej se v tom jídle, já vím, že není určitě nějak výborné, ale dívejte se, oba dva máte mizernou kvalitu. Takže... Nikdo nemá lepší. Nikdo. Vážně ne. Andrej v momentě, kdy to dojí, tak by mohl vzít a uklidit tady tento nočník. A... Mohl by klidně... Byl bych rád, kdyby uklidil i ten bordel. Jo. Jídlo na tebe nevyskočí, nemusíš se na něj dívat. Hello. Hýbejte se. Hello. One eternity later. Ale no tak. Tohle je úžasný bug, který většinou jde ale snadno vyřešit tím, že vlezete do nákupního módu a vrátíte se zpátky a oni se začnou znovu hýbat. No. Nevím, proč se to děje, ale občas se to stane. Ty bys mohl jít a dojíst pak znovu ten chleba. Ty jsi dojedla, ale máš pořád ještě hlad. No já to vidím. Nicméně, mohla. Co ty vlastně potřebuješ? Ty potřebuješ... Představivost. Co jsem ti dal? Tady je tablet. Kreslení s lamou, tak to je představivost. Ta hudba neznamená to, že Elena je doma, to bylo na festival. Nicméně Elena je doma, je pro zajímavost a šíleně páchne. To bylo hnusné. To bylo hnusné, ale i tak. Má hygienu na nejnižším, takže si skočí na rozprchy samozřejmě. A já myslím, že půjde okamžitě spát, je vážně z práce zničená. A dívejte, Andrej sám od sebe jde uklidit tady tenhle ten bordel. Takže v momentě, kdy tohoto umě, tak by mohl jít a... Až toho... Obráceně, ale tak nevadí. No a Eliška má opět hlad, co jsem říkal, takže hned poté si tady může dát chleba. A... Elena, až se domije, tak by si mohla... Já mohla jít lehnout. No a tímto nám asi končí pondělí. Za chvilku budou všichni opět. Ty jogu dělat nemusíš, ty se můžeš jít proběhnout, když chceš. Tímto nám asi končí pondělí. Uvidíme se zítra. A je ráno, je úterní ráno. Eliška, jakož byla naprosto vyspaná, tak jsme v noci skillovali a koukejte na to, všechny skilly máme na maximum. Já jsem opravdu chtěl na to představit, vozmi na maximum, ale to potom to šlo strašně rychle, všechny zbytek. Takže máme, takže abych byl přesnější, jak Siminka, ale teďko může se dívat na umění tam bylo, což zrovna dělá. Prohlíží si tady poster, může si hrát s hračkama a má kolem sebe úplně, to byla aspirace, moment, ne aspirace, kecám, náladovka. Vytáhni si něco, vidíte, tady má svůj vlastní svět, si tvoří, má představivost na pětce, ano. Hraní si s hračkami, páni, no teda, má smysl, právě explodovala velkou dávkou představivosti. A se Simíky můžeme, co tady můžeme dělat nového? Můžeme mluvit o umění, wow. A můžeme mluvit o dinosaurech, to je taky nové. A můžeme zeptat se proč, to bylo mám pocit u čtyřky. A to nám zatím stačí. A Andrej tam trošku smrdí, nevadí. Budeš si nejdřív proběhnout a pak vyrazíš do sprchy a potom vyrazíš do práce. Taky nám stává. Stává nám taky Elena, která si dá snídani před prací.
Tak ty už si nehraj, taťka ti odešel. Co bychom mohli dělat? Mohli bychom sledovat videa z Batolaty, abychom si... Aha, ona jde na záchod, samozřejmě. No mohla si na tom záchodě zůstat. Je vlastně máme i komunikaci na pětce. Já jsem úplně zapomněl. Takže... Všechno je hotovo, všechno máme hotovo a Eliška vyroste zítra. Takže zítra uděláme nějakou malou narozeninovou oslavu, můžeme pozvat. Co tu děláš? On zase zůstal tady, kdyby si doběhl domů, víš, tak už můžeš být, už můžeš být v té sprše. Jako, už si tam mohl být v té sprše. Mazej, mazej, mazej. Here we go. Cool. Andrej musí za hodinu do práce, to my víme, to není nic nového. A sekírovat? Ne. Proč to tam je? Rodičovství, co tady máme? Máme tady něco nového. Koukneme se, co jí chybí. Chybí jídlo, to znamená, že zkusíme na ně kliknout a dát pomoc potřebami, říct, aby něco snědla. Mě zajímá, co se stane. Ale proč se ona se nepřevlíkla, ona se jenom vyslékla. Moment. A, kde vzala to jabko? Wow! Co, jak? Odkud vzala to jabko? A proč je pořád vyslečená? A proč to je spléknout si a chce, se oblékne? Co se to zase děje? Oblece. Tak. Můžeme jí nějak říct, aby se prostě jen tak neslékal? Ne, nemůžeme, super. Co by si ale mohl? Mohl by si, dáme přátelské kartičky a učit písmena. Protože ty ještě neumí. Ty se nedívej na televizi, ty jdeš do práce za hodinu. Za 3 minuty vysloveně. V městě je prý světoznámý cirkus, no já bych strašně ráčel, jenomže to stejně zase nepůjde. Poslat samotného. No tady dlouho si teda s kartičkama hrát nebudete, bohužel. Nicméně Andrej má 4. Úroveň dovednosti rodičovství. Můžu poslat děti na harbu. Má více informací o vývoji dětí. Ale nic nového tady není. Přímo v tom panelu. Co to? Jo, ona hrábe v koši! Nehrábej v koši! Co tam dělá? Co dělá ovladač v koši? Ne, ale vážně, co dělá ovladač v koši? No, už to nedělá, naštěstí. Dostala rozum a už to nedělá. No a my si počkáme, až se někdo vrátí domů. A jako první je doma z práce. Ellen, pořád na tebe musí myslet, co takhle zajít na rande a dát si večeři v podniku Veselá lama. Kdyby neměla tu energii tak nízko, tak já bych řekl možná i ano. Nicméně my si musíme postarat o Elišku a dáme pomoc potřebami a co ona potřebuje? Spánek. Takže dáme. Tebe a dáme vdechnout energii. Uvidíme, co se stane. Přibyla jí energie. Nádhera, pěkně. Obejmout je, to je pěkné. To je nice. Můžeme jít přátelské a učit předměty. Tak, pojďte se učit. A vrátil se Andrej a je celkem, má zábavu celkem nízko a je napjatý. Má hlad, takže já mu dám něco rychlého k jídlu. Něco rychle k snědku. A ty bys mohla si jít a taky něco k jídlu. Zatímco ty jsi tady venku. No tak když jsi venku, tak bychom mohli jít a mohli bychom jít tady dělat nepořádek. Nemůžeme dělat nepořádek? Dělat nepořádek, ano. Tak a jo, tady to hezky smrdí. Tady to hezky teda smrdí. Ty jdeš na záchod a... A mohla bys si dát něco k jídlu? Pojď. Tak. Ty to neodneseš. Malá Eliška je tady. V parku. Daleko od domu. A my, jelikož Andrej je napjatý,
Tak dáme přátelské a dáme. Stěžovat si na problémy, jelikož tenhle byt je v příšerném stavu. Dáme vylící vztek, jelikož nevíme, kde malá je. A naposledy ji viděl s Elenou. Budem na ní křičet. Pozor. Budem na ní křičet a pak dáme hádat se, budeme se hádat o rodičovství. A nakonec, aby toho nebylo málo, uvidíme, jak to bude pokračovat, uvidíme, mají minus. Přitom to byly přátelské interakce, jo. No a teď už jsou to zlé interakce. Takže takhle dáme, co bychom tak mohli dát. Oni se teďkom hádají, tak uvidíme, kdo tu hádku vyhraje. Nakonec ji urazíme. Nicméně samozřejmě Ellen se bude bránit, že? Takže dáme zpátky a dáme posmívat se. Dáme. Urazit. Budeme na něj vykřikovat nehezká slova, protože to Ellen dělá strašně ráda. Ona strašně ráda vykřikuje nehezká slova. Tak, moment, kdo vyhrál v té hádce. On v té hádce vyhrál. Což ano, já bych řekl, že teďkom malá je úplně někde pryč. Nicméně popravdě vy se tady hádáte a nevíte, kde je malá. Ale já tohle už nebudu dál natahovat. A dáme zlé rozejít se. Protože dívejte na to, tohle už nemá žádný smysl. Andre Jones rozchází se siminkou Elena Perkins. Ona brečí. Nedělej, že to dívejte na to. Ona brečí, jo. A v tom momentě už se zase mračí a je naštvaná. Wow. A dívejte. Zase svobodný. Je skvělý pocit dostat se z toho pádního vztahu. A ona zase svobodná. Je skvělý pocit dostat se z toho pádního vztahu. Oni jsou nadšení z toho, že se nakonec rozešli. A já jsem rád, že jak by udělali něco, co chtěli oba dva. Takže nyní už spolu nechodí, Jarička je doma zpátky, takže ji okamžitě půjdeme rychle obejmout, že se vrátila zpátky, rychle dáme obejmouty, dáme taky, dáme lásky plně obejmout. No a jak bude tenhle ten šílený příběh pokračovat dál, to uvidíme příští části samozřejmě, ne části ani žádné jinému slovu. Můžeme se těšit na narozeniny malé Elišky, Ela vyrůstá a bude z ní malá simka, dívejte na to, dnu do zestárnutí pouze jeden. Strašně se na to těším. Uvidíme, jak to dál bude mezi Elenou a mezi Andrém. Oh, dívejte. Ona něco nechtěla, ona ji objala a ona řekla prostě vysloveně ne. Takže my řekneme, že takhle se ale k mámce chovat nebude. Dáme potrestat, dáme klidně požádat, aby nebyla zlá, protože takhle se k mámce chovat nebude. Všichni mají k sobě mínus. Tohle je ta nejlepší rodina, kterou jsem asi kdy měl. Jako všichni mají k sobě mínus. Cokoliv dělají, tak mají k sobě mínus. Když dáte přátelské, tak mají pořád k sobě mínus. A uvidíme, jak to bude vypadat, až Eliška vyroste a uvidíme. Já se strašně těším, já jsem strašně zvědavý, jak to bude dál pokračovat, protože já teď v hlavě ještě nevím, netuším, jakým směrem se to bude vyvíjet, protože ono to je o náhodě. Potkali jsme Claire. Vůbec jsme nečekali, že tohle se... Já jsem to nečekal, že tohle stane. Já jsem nečekal, že dneska přijdou z práce, oba budou nervózní a že se nakonec... Že nechám takhle šíleně se pohádat na to, aby se rozešli, ale očividně, jak říkám, dělá jim to dobře, jo. Oba dva jsou rádi, že jsou zase svobodní. Takže proč ne? Já se na vás těším příště, mějte se hezky. Pokud se vám tenhle díl líbil, když on byl takový trochu chaotický a trochu uběhaný a... Z začátku to nevypadalo, že se vůbec, že...
V začátku vypadalo, že se vůbec nic nestane, nakonec se stalo. Můžete hodit dolů hodit like, můžete hodit komentář, můžete hodit odběr, co chcete, je to na vás. Těším se na vás příště, sůl.